Make no mistake. War is coming. With all its glory. And all its horror. Mr. Findlay, your freedom awaits. Hail, it's about time. Zdravím tady Trout, vítám vás u 16. dílu Wings of Liberty kampaně, kde to naštěstí nemusíme hrát celé znova, protože existují něco jako checkpointy. Takže si to tady potřebujeme nachystat. Což nevím teda, jak úplně nám dobře půjde, jo, protože já jsem tamhle s tom docela lopata, ten mikromanagement nezvládám. A on ten Leviatán je docela hnusný prvý, takže... Takže to tady budeme muset nějak vymyslet, ale... Naštěstí no, naštěstí to nemusíme úplně vymyšlet do začátku. Tak, taky výhoda je, že nepřijdeme o spoustu SCVček. Což je super, nemáme minerály, tož tak jako super není. No jo, protože nám došla těžba, sakra. Nám došla těžba. Tady v podstatě tady nikdo netěží, že? Tak. Zvládneme se sem dostat? Nebo ne? Jedno jestli vy si tady nechám. Počkej. Tady zůstaňte. Aktuálně bacha. Dobrý. Tak, teď proběhnete skrz. Ne, dobře. Tu jsou další prevití. Musíme dát majzla. Já vážně nechci tady o tohle přijít, že? Bacha, bacha na toho Leviatana, kluci. Jdeme opatrně. Tak, super, tady jsme to dokázali. To je sivíčka. Naběhněte sem, protože fakt jako potřebujeme tu těžbu rozjet. Bez toho jsme docela v háji, ale teď to by nám tak, to nám jako funguje, skvělý. Jak jsme na tom? No jako teoreticky... Teoreticky už bychom toho mohli mít dost, ne? Dobrý. Jak to bylo easy, hele. To bylo jako easy, no. Umřeli nám Torové, ale oni mají ten Reaper za 200 gasů, což je super. Což je jako velice dobré. Prosím tě, udělej mi Fusion Core, ať můžeme dělat Battle Cruisery. Tak, no a teďko samozřejmě my jsme ready, protože máme všecko ready. Nemám gas, výborně. Takže udělej tohle. Co ten gas? No a my půjdeme, že? Čím díl se tady zdržujeme, tím je to horší. Tím je to horší, čím díl se tady zdržujeme. Ale to by mělo být v pohodě. Nám chybí... Leviatan už tady není. Vylepšené máme skoro všecko. Takže by to nemělo být zase taky problém. Možná mám teďko až moc Vikingů. Ale to nevadí. My to řízneme tak jako kolem úplně celého dokola. A zkusíme se sem nějak dostat. Jo. To by nemělo být zase takové téma, si myslím. Jo. Dokud to jsou pozemní jednotky nebo něco, tak je to v pohodě. Já tady za chvilku budu mít rezervní síly.
A za chvilku možná budou mít jiné starosti, než tady prudit s útokama na moji základnu, že? To bylo taky asi nebo úplně špatné. Tak, tohle pojďme pozbírat. No, tohle pojďme pozbírat, protože přece jdou tady docela dost surovin. Výborně. Výborně, tak. Tak, super, Leviatan největší problém je za nama, těžba nám tady jede, pětky. Čtyři další na těžbu, tak a jsme tu. No teďko samozřejmě nesmím chcípnout akorát, jo, to by bylo velice nemilé. A zase se nedá dostat tudy? Musím přes tu centrální platformu? Aha, dobře. Jsem myslel, že můžu. Tím pádem jsem si tak jako udělal kolečko, ale to nevadí. Zas tak. Máme battle cruisery, máme nějakou pěchotu, nějaké léčení, ok, máme v podstatě všecko, co potřebujeme. Tady máme, tady můžeme potom další základnu udělat. Takže tak je fajn. Takže tak je rozhodně fajn, takže suroviny nám jen tak nedojdou. Dobré. Dobré, ještě tady můžeme, jestli tady můžeme ještě rozšířit tři základny. Já oni tady dělali jenom ty. Super. Nesnáším, dobré, nejdřív musíme zničit tady, už aspoň měl kvůli tady ti brutlingy. Takže musíme tady tuhle základu zlikvidovat. Potřebujeme další ty. Nem. Jo, tady to zabereme. Tady to zabereme a sestřelíme to zhora normálně úplně v pohodě. To jako... Ne, bez šance, co jsem tady nechal? To, Tor. Ty Tory za 200 plynů to není špatné, no. Výborně, dokážeme to tady sestřelit tady tímhle tankem, nebo ne? Pokud bychom to dokázali sestřelit tady zhora, bylo by to naprosto geniální. A dokážem, parádička. Tak. Výborně, to jsme sestřelili. Takže mizíme pryč. Go. Tady máme vás, skvělé. Tohle máme vyřešené, to tady celé spadne, což je super. My si tam budeme moci sebrat zdroje, hlavně plyn. Jo, tady to můžeme dát vylepšovat, tohle máme. Nice. No a já přemýšlím, jestli tady bych neměl jako posunout tu obranu. Můžu jít na průzkum asi teoreticky. Každou vteřinu. Dobrá práce, kluci, no já si taky myslím. Tak. Tady je silná proti... pozemní obrana, jsou tady ale jako v podstatě všichni, jo, takže jdem to pozbírat. Dobré, tady to je v klidu, tady nám nás jen tak jako nemůžou naběhnout. Yep.
Jo? Je tohle slepé rameno, takže já se tady předpřipravím zakladnu. Já si tady předpřipravím zakladnu, uděláme si nějaké battlecruisery, uděláme si další tohle. Tohle můžeme mít instantně, takže to nevadí. Něco takového. Začnu to pomalu jistě zpracovávat, těch surovin je tady dost. Ale sakra. To nám to komplikuje. Jak se tady ti kluci dostali? Jak se tam dostávají? Jak se tam ti kluci dostávají, to nevím. Každopádně by to mělo být relativně v pohodě, protože tady prostě se sbírám. Tak. Tady se jít nedá, takže zase musíme přes centrální platformu a sem. OK. Tak dělej něco takového. Tak. Mineral field depleted. What's going on? Yeah. Jo, prostě to tady postavíme znova. Celé ta obrana protiletecká, kdyby kluci blblí. Tak. Výborně. Tak tady rovnou pošleme prostě další tanky chcem. Nemůžeme to ra... nemáme ty, nemáme platformy. Pojďte pane platforma. Pojďte pane platforma. Tak, posily. Jo, tady už to máme skoro do toho, výborně, tady už to máme skoro kontroupě dotěžený, ale to nevadí. Tak, jak je to daleko? No moc ne. Moc ne. Já bych to možná dokázal zlikvidovat kamikaze útokem, ale nerad bych si to nahrával znova. Takže si pěkně dáme na čas. Ničte kluci, ničte. Potřebujeme to tady začít krájet. No, v podstatě ty Vikingové tady slouží docela jako klamný cíl, a to se mi nelíbí, vás hodím jako dvojku. Když na nás nahodí nějaké moc jako hnusné letectvo, tak my si s tím poradíme. A přesně tady tohle letectvo má na mysli. Zatracení Brooklingové. Teda nevím, jestli nám to pomůže, nebo ne. Každopádně jdeme si. Tak. Tohle je daleko docela, ale teď to nevadí. Máme nějaké tury, nějaké letectva, tady jsou výborně zrušené. Paradička. Máme tři battlecruisery, zkusíme to tady rozsekat.
David! Oh, nice! It's getting ready to blow. Hej, s námi jste. Ale zbavili jsme se letecké podpory ve finální, takže... No, do 25 minut, mě to trvalo 36. No, dejme tomu, OK. Tak jo. Teď máme poslední, nebo to ještě nějaká? Základná, provizorní, válečná, frontová, velitelství, to se tam psalo, přesně, slovo od slova. Ale to je nějaká stará vlajka, ne, protože nějaká trošku jako je ta. Nebo nová vlajka a trošku nás přejeli, taky možnost. Si představte, že to je 12 let stará Gameska, 12 let, pořád strašná pecka. Takže poslední mise bude, samozřejmě. Modří vedle červený. Nebo to je stará ta. Psí známky. Generál Warfield, ne? Jo, a už má umělou paži. Good to see you on your feet, General. Dobré, vás vidět znovu na nohách, generále. Well, we'll see how long that lasts. No, uvidíme, jak dlouho to bude trvat. I brought you boys a present. Přivedl jsem vašim klukům dárek. To je ten artefakt. Poslední mise je Defend. Tady to jen z toho. Byl sestaven. A doufám, že jako dělá to, co si myslíme, že dělá. But if I was banking everything on that, I'd be quit already. Because here we are in the mouth of hell. And we made it this far by leaning on each other. Jasně, musíme věřit jeden druhému, když jsme se dostali tak daleko. Hele, jako s tím opatrně, jo? Tady děda je super. Ale ta věc je možná klíč k tomu zastavit Queen of Blade. After everything we've been through, past all the fire and fury, the one thing I know is that we can count on each other. Můžeme počítat jeden s druhým. Or die trying. A nebo zemří, když se o to pokusíme. OK. Troška proslovu motivačního. Jasně, jasně. Protože prostě za některé věci stojí za to bojovat a umírat. Hele Jimmy, hodně jich tady umře, hodně jich umře. OK, takže Tychus. Finální prostě úder. Jsi připravený, parťáku? Jasně, že jsem, kámo. Budeme ti chlapíci, co zabili králem Žepelí. Neohrožení hrdinové. A dokonce i Mensk nám bude muset dát milost. Pokud má Valerian pravdu a tenhle artefakt přemění Kerrigenku znova v člověka, tak ji prostě odsaď vezmu a zdrhnu, no a...
Jo, chtěl bych stejně jako ty věřit, že se dokáže vrátit, ale po všech těch jakoby mizerích, které způsobila... OK, nemůžeme jí soudit. Warview. Všechny ty roky z tebe Mensk dělal samotného ďábla. Jediné, co jsem chtěl, tak bylo být žít svobodně. Holding the line shoulder to shoulder, that's the great equalizer of war. It's an honor to fight at your side. Bojovat, nebo jít do bitvy s cizincem, bojovat rameno na rameni, to je to, o čem ta válka je. Jasně, tak jo. Jdeme na poslední misi. Poslední mise je Protect the Artifact. Jsme ready? Asi tak, jak nejvíc můžeme být, že jo? The engineer corps is moving the Zelnaga artifact to the base. Jasně, inženýři hejblí s tímhle s tím hejblem. Úplně do frontové linie na kopec, jo, úplně v klidu. A tohle to použijem, když se bude nabíjet a použijem to k útoku na královnu. Chápu, chápu, pohodě, no stres. Once it's activated, all nearby Zerg will go into a frenzy trying to reach it. Jo, budou šíleni, když bude jednou aktivovaný, všichni Zergové se budou snažit jako šílení, aby ho dosáhli. A když se nabije, tak je schopný zabít prostě všechny Zergy v dosahu, což je docela brutál. Jsme imunní na tenhle ten efekt, jasně, a musíme ho spustit manuálně. Kerriganka je pořád venku a kouká na nás, a jak bychom mohli zapomenout. Tak jo. Tak jo. Přinesli jste mi Zelnaga artefakt a ušetřili jste mi hromadu starosti s tím ho najít. Varování, velká zergská vlna se blíží. Jasně. Jasně, impozantní obrana, ale ne dost impozantní. Moje síly jsou nekonečné. Tohle se to může skončit pouze jedním způsobem. No, já si taky myslím, že to je docela jako hard, ale to nevadí. Wow, my tady máme, jo, víte proč? Protože já mám to vylepšení, že? Tak. Zergové na nás velice brzo zautočí, veliteli. Když ty věci půjdou špatně, jasně, chápu. Tak. Jo, tady jsou nějaké tyhle věci, to dáme jako zatím kontrol dvojku. Tak, první věc, jdeme vylepšovat. Vylepšit. Potřebujeme hromadu tanků. Zároveň jdeme vylepšovat zbraně. To je jedna věc. Jdeme dolů. Ečko. Nemáme dost, takže to nevadí. Tak pojď a jdeš stavit další bunkry. Tam zůstaneš a budeš opravovat. Zůstaneš tady a budeš opravovat. Tak, potřebujeme tanky, určitě tanky. Tyhle ty benchy jsou super, protože my potom s nima dokážeme likvidovat ty wormholy, které se tady jako zrobili. Tak, teďko potřebujeme. Raz, dva. Makej. Toto vylepšování funguje. A důležité je nejdřív vylepšit zbraně jako první.
co tohle? Proč tady máme tolik lidí? Zbytečně, moc vás tu je vši. Jo. Tak. Já myslím, že jsme v klidu zatím, ne? Zatím jsme v klidu. Zabezpečíme jednu stranu. Pak budeme bubnout s dalšíma. Tak, ty mezi tím tady pojď teda postavit nějaké protiletecké věci, protože já si tím, jako i když jsme jim zničili letecké cíly, tak si myslím, že tady nějaké potvory nám jako pošlou. No, takže potřebujeme na tom fungovat. Tady potřebuju další kanóny, teda další tyhle. A sakra. Chcípnul bunker. Takže tady prostě nemám dost obrany. Nestíhám to kliká, no. Nestíhám to kliká, ale v klidu to se zvládne. Jo. Dobré. Zničit. Tak. Výborně. Jo, dobrý, ty jsi tady, tak se jako snaž trošku. Jo. Ještě tady se potřebujeme dostat a tohle to sejmout. Takže jinak to na nás hází furt další a další ty, že? Další a další vůbecky. Jak jsme na tom? Charging 20%. Tak, potřebuju ghosty, takže potřebuju shadow lab udělat, to je toto. To je toto, uděláme si nějakou obranu tady vzadu, protože já mám také podezření, že oni udělají pár vysadků. Takže my to tady chceme mít braněné taky. Jo, jenom prostě chvíli, jako ne úplně moc. Tak, zůstal nám tady. Zůstal, výborně. Tak, tak. Jo, kdybych toto, tak kdybych tady předtím ne, kdybych zničil je, tak tady mám tohle, že jo. No zase mi tady útočí vlny navíc, takže...
bych byl jako pěkně taky v háji. Tak, zatím dobrý. Zatím dobrý, jdeme dělat další tanky. Prostě to potřebujeme. Damage, že jo, 100%. Jakmile mi rozsekají tady tohle, tak to není dobrý. Potřebuji další opravárenské ty. Já mám surovin dost, takže tady nahodím další oprava, že? Prostě to tady opravuje si nějak rozumně. Alert. Class 12 psionic waveform detected. The Queen of Blades is inbound. Queen of Blades běží, já můžu potom použít tu novou, až tady bude. Ona má takový jako blbý zlozvyk, že ničí strašnou spoustu vybavka. Já teďko přesně nevím, jakoby co kde jak. Jo. Jo, ona ničí techniku. No. Mrcha jedna. A ta nová na ní nefunguje. To je pěkně na houby, jo. To je pěkně. To je pěkně na houby, protože... Ty tady totiž nemám vůbec žádnou obranu, že? Jo, chápeme se. Je to pěkně na pytel. Tak. Říkám, Queen of Blade. To je strašná potvora. To je strašná potvora. Hlavně tím, že ty tanky prostě likviduje. To je strašná blbost. Sakra, oni mi to tady sejmuli? Do prčíc. Nestíhám. Já bych si tady jako dal tak nejradši pauzu. Tak, potřebujeme další. Doprčí, to oni to tady prošli? OK. Já nestíhám vyrábět, takže... Restart, kurňa, neříkej mi, že to nezahraju. Jsem neměl na tu kvinku používat ten. Neměl jsem na tu kvinku používat tohle. The Zerg will try to overrun us soon. You should build bunkers and train more units as soon as possible. If things get out of hand, use the energy nova. Jo, já vím. As soon as possible, všechno to makám. Však na to makám. Tak, potřebujeme víc tanků. To je jasný. What's up?
Tak. Tak, potřebujeme rychle, rychle vymýšlet tady, jo, a dělat tohle, ať mám čím likvidovat věci. Tak. Tak, potřebujeme dva tady. Ona se ta dá docela, tak Queen of Blade se dá docela dobře zabít právě těma ghostama. Jo, hodíme si tady nějaké ty zpomalovačky, když je máme, však co? Tak, potřebujeme další tanky. Tak, tady máme tři. Budete tady hlídat, kucí? Vypojďte sem. Control 2, makej. Jo, je s tím tankem. No a teď potřebuju ghosty a na to potřebuju Akademii. Okej. Okay. Má prostě Akademku. Tak, tanky. Výborně. Já jsem si totiž fakt jistý, že mi tady pošlou potom vysadek nějaký, ale... Třeba, tak to třeba uděláme postupně, že jo? Jo. Takže Worms. Tak. Tak já potřebuji, abyste vy přežili, že jo? Takže jak kdo má potom žít ty Wormy, když ne vy. Dobré, jdeme dělat ghosty. Pecka. Tak, to zpomalování, to jsem taky minule neměl, to se vyplatí teďko si tady nahodit. Máte tady opravování, mám někde tanky, třeba další. Určitě, no a nemám suroviny, takže začneme potom možná dělat mariňáky, nebo uvidíme. To zpomalování je strašně super, ale tady nesmíme usnout na vavřínech. Kurňa, co? Výborně. Zapomněl, že ghostům já jsem vylepšil, že jim to nežere ten. Já jsem
Já si zapomněl, že jsem Ghostu vylepšil, že jim to nežere. A jakoby, já nevím, jestli jsem si vylepšil ty menší. A jsem vylepšil Ghostům, že jim nežerou. Tak, neviditel, že jim nežere pointy, takže. Takže můžou být jako všichni neviditelní. A můžou být úplně v klidu. Co ty tanky, kde jsou, a? Tak. Tak. Tady je někdo, výborně, ty pojď sem. Takže tady potřebuju dát dva, takže to jako kryje celý tenhle ten bok. Tak. Už je to tu. Mecha už tu běží. Tady potřebuju nahodit. It's time I took a personal hand in your demise. Well, butter my biscuit. Solo operative, right? Tak. Additional supply depots required. Erko? Warning. Seismic disturbance detected. Nidus worm inbound. Regret that. We've driven them back. Keep it up. Teď mi to tady zase, teď mi to tady krásně svimulí, no, to je kuchy na pytel. A cečko, musíme jí tohle zničit. Base is under attack. Tak. A potřebujeme, tohle to je jasný, ale já potřebuju dva ty, tady mám. Potřebuju jednoho tohodle, jednoho tohodle a potřebuju hromadu tanků, myslím. Tak, tady mi to samozřejmě zničili. Takže mi to tady samozřejmě zničili, takže prostě tanku není nikdy dost vylepšování, tohle jasně nemám. Sakra. Makej, ghosty. Vy jste to, vy budete skoro mrtví, takže vy nemáte maskování, takže se na to vykašlete. Vy máte. Tady potřebuji dostat další ty. Tady potřebuji dostat další tanky. Tam z boku, protože jinak je to v háji. Já nemám supply depot, ty logo. Tak to se na tom docela dobře. Sir, I'm picking up a mass of overlords heading your way. Ready your air defenses. Jo, Mrs. Overlords, to je ono, to je to, co jsem říkal. Jsou ti to jsou dropy. Pecka. Potřebuji tanky, mám? Nemám, proč nemám? Sakra.
Tady potřebuju narvat tanku hromadu. Tak, makej. Cčko, takže ty dělej další ghosty, další tanky, možná udělat další factories, máme jsme v 50%. Není úplně jako šer, co? Tady mám tank, tady nemám tank, tady dám tank. Už je tu znova ta mrcha. Nepojď no, uvidíme co tady dokážeme jako s těma sniperama vymyslet, ale... Zap se, umří se, chcípni, výborně. Fuj. Tak, tady mi samozřejmě vychcípal ten, tady mi vychcípal bunker. OK. No, jasně. Tak, musíme vyrazit. Cčko. Je. Tak. Tak, já bych teoreticky mohl možná vzít tebe, protože vy jste nevítelní všichni. No. Znižit tohle, ale... Makej. Jo, už to je znova, kuruci. Už to je zase. Ne, proč to tady dělá ten zmetek? Dotočit. Tak, tady to drží. No, ne, drží. Výborně, Energy Nova je recharžnuta, to je super. Ale já tady potřebuji další tanky. Kašli na to. To se sejmout. Tak. Výborně. Další máme tanky, co ty tanky? Tady zase není ten, no, tady zase. Já mám docela dost těch, Dost těch ghostů, ale... Jestli to je dost, to nevím, potřebuji tanky, já nemám... Kůrník, já nemám ty, no, já potřebuji možná dělat další bunkry. Ale houby. Nějaké protiletecké věci tady jsou. Výborně, on ty by zase měla jít vrchem. Make disturbance detected.
She's retreated again. Hold the line. Výborně, to je geniální tady. Tak a já potřebuji zase tady udělat obranu a tanky a všecko, protože tady zase nic není, krucinál. Queen of Blade zatracená, hej, když to je ta mrcha. Jo, suroviny jsou v klidu, jediné co nemám, tak nemám ty, no, nemám moc, nemám moc, jakoby... A naštěstí máme tady tyhle, máme jedničku. Já jsem tady udělal, výborně, já tady mám vlastně dvě tanky. Kontrol 4, tady vypadá. Tady to drží, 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 nějaké tanky tady jsou, tady nejsou, takže pojďte rychle sem. Výborně. Jdeme dělat obranu. Dobrý. Tak, rychle, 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 není čas. Warning. Seismic disturbance detected. Nidus worm inbound. Poprčit. Tak, ještě se vylečit kusí. Můžete tady ne... No to tam můžu říct, to je taky napitlo, to není ideální vůbec. Sakra. Výborně. Tak, já se potřebuji trošku dát dokupy. Tak, výborně, máme 4 tanky, to bych tady mohlo stačit na chvilku. Výborně, Dčko, pojďte sem, tady tank. Class 12 psionic waveform detected. The Queen of Blades has returned. Už tady zase. Ta mrcha. You fools. You are playing with forces beyond your comprehension. Já vím, že si hraju s silama nad mým jako chápáním. To já, tomu já docela rozumím, jo? Můžete vrchem? Ten mrcha. Umří, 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 výborně. Fuj. Teď mě to tady vůbec neto. Checkpoint, 80%, výborně, ale to je, jako zase to tady kompletně mrtvé, ten vrch. Je, dobře, já teď potřebuji chvilku času. Abych se dal dokupy. Solo, out with it. Sounds like a plan.
Tak to je potřebu dát trošku do kupy, to znamená, surovin máme dost, takže v pohodě, takže vy dva pojďte sem. Tady jdete opravovat a ty jdeš stavět, takže potřebujeme ty ostatní věci. Výborně, tady se to krásně udělalo na vrchu. Poprčíc. Tu jsem. Nic na tom. Blbě. 30 sekund, než nabijeme tohle. Mhm. Dvojka. Vrát se zpátky. Výborně, máme 8, já potom dokážu ten Nightis hodit. Pojď. Tak, výborně, sakra. Jak se stalo, že tady tenhle chlapec takhle nechytru? Jak se stalo, že tady tenhle ten chlapec nechcípnul? Dobré. Nemáme suroviny, to není dobrý. Makej. Makej. Pojď tohle se sejmí, protože jinak jsme v háji. 91%, no. The artifact's energy is peaking. Just hold out a little longer. Artefakt ještě 2 minuty. 92%. Není dobrý, protože mi tady se jmolí, že jo, ale jako zatím se držíme, musím říct. Zatím se držíme, ale musíme dávat majzla, protože za chvíli tady přijde zase ta Queenův Blade-ka a to bude pěkně napité. Já se sice snažím, co to jde. Tady mi to dokonce chcíplo. Taková šance, že to tady sejmem. To je velká. Je, Queenka už jde, takže já potřebuju nové ghosty. To nevím, jestli zvládnu. No, fakt nevím, ty. Tady můžou furt jako na to nabíhat. Tud má nade. Sakra, ten Razor Blade, nebo to je hnus. Doraží. Nice. Nice. Výborně, máme to, jo! Fuj. Poprvé, co jsem při obraně tady použil ghosty. A vyšlo to tak. Jsem neměl nechávat tady ty bunkry neobsazené, ale jsem to nestíhal klikat, hej. Jsem starý na tyhle ty srandy. Každopádně. Je to za náma. Ale jsme to na hard. Jo, jsou borci, co to dají, kruci dali bez straty jedné jednotky. Ale já nejsem takový borec. Užijem si závěrečný filmeček. Tak.
Feš náručka. Hele, Jimmy, tvoje holka. No, vlasy zůstaly. Postarejte se o to. Hele, mensk! Titus, what have you done? Co jsi to zrobil? I made a deal with the devil, Jimmy. Já jsem dohodu s ďáblem. Ona umře a já budu svobodný. We all got our choices to make. Všichni jsme udělali, nebo je na nás, jaké rozhodnutí uděláme, něco takového. Damn shame. Zatracený. Konec jednoho přátelství. It's okay. I gotcha. Je to v pohodě, držím tě. Je tohle happy end, nebo to není happy end? Wow, tak jo. Je tohle z toho odchodu do zapadajícího slunce? OK, tohle z toho by byla další série, která je za náma. Ze StarCraftu 2 to bude zatím všechno, protože další kampaně nemám koupené. Bohužel ty už zdarma nejsou. Takže dokud je neuvidím v nějaké pěkné akci, což Blizzard moc jako neprovozuje. Ale teď, co je koupil Microsoft, třeba se to změní a když je uvidím prostě za nějaké rozumné peníze, tak si je koupím určitě, protože si je chci zahrát. Hearts of Swarm, což je kampaň za Zergy, tak tu jsem sledoval jenom gameplay, jak vyšla, ještě jsem ji nehrál ani trošku. To stejně Power of the Void, nebo jak se jmenuje ta protosácka, která prej už je taková jakože slabší, dejme tomu, ale stejně si ji chci zahrát. Ale víc za ty Zergy. No uvidíme. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště u nějaké další nové série zase. Čau.